Z u dalšího výkladu, milé ryby, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Na jednu stranu vy byste potřebovali i větší spolupráci v tom domově. A teď ono je to takový sporný, protože na jednu stranu vypadáte, že všechno zvládáte, že máte přehled, že vy vlastně jste ty, kteří vlastně tu pomoc jakoby nepotřebujou, že jo, a pak jako přijdete a pak si jako jste unavený a všechno. Teď vás ta rodina jakoby nějak jakoby pozoruje a ono je to hodně o vás a ve vás. Umět říct, že všechno nemůže být jenom na vašich bedrech a tak nějakou činnost, co by vaše rodina s vámi, co byste spolu zvládli jako celek, jako rodina, tak se naučit nějakým způsobem spolupracovat. Ale ono je to taky o té důvěře opravdu tolik, jakoby, to je něco, co byste se jakoby měli naučit, co byste si trošku už měli jakoby prosazovat, jo. Nebýt v tom tak jako tvrdohlavý, trošku mi to přijde, že je to i vaší jakoby tvrdohlavostí do určitý fáze. To je taková trošku věc, jako rozdělit se trošku malinko ty role a tohleto se jakoby prostě naučit v té rodině, naučit se s tou rodinou nějakým způsobem spolupracovat. Je to pro vás taky důležitý, je to taky důležitý pro vás volnější čas, že nebudete tolik. Vy jste totiž strašně potom přepjetí. Všechno potom ženete do takových jakoby extrémních emocí a situací. A aby tohleto jakoby ve vás nenastávalo, tak proto mi říkají Katy, trošku i spolupráce s tou rodinou. Jo. Ono je super, že spoustu věcí zvládáte, ale potom, když vy potom padnete a už to nebudete zvládat, tak jako ta rodina, pak totiž, aby se vám nestalo, že ta rodina potom nebude tak fungovat, jo. Já neříkám, že už vám se to, no, nikomu už se to tam děje, už to tam, no, tak. No. Ještě mám tady informaci jenom pro jednoho z vás, ten, komu se začíná dělat ta vyrážka. Já se omlouvám, že to tak mám to tak říct prostě. Komu se začíná dělat vyrážka, tak to je kvůli tomu, kde jste se byli zrovna koupat. Jo? Takže to je jenom informace pro jednoho z vás, aby náhodou ten člověk nevěděl, kde to vůbec chudák vůbec vzal. Tak je to tady z toho. A byli jste tam docela nedávno. Pár dní zpátky, 3 dny zpátky jste tam měl tak bej. Takže informace je předaná, jedeme dál. Ale to je přesně ono. Ale kde je ta potom ta spravedlnost pro vás, jo? Ono, jakoby, potom na jednu stranu, jakoby, vy tady se máte naučit se spolupracovat taky se svojí rodinou, nebo nějak se žít ještě trošku víc, aby vás to semklo, jakoby víc, jakoby tu rodinu. Což nemyslím špatně, ale říkají mi to Kajty, tak já opravdu říkám, co mi říká Kajty. Pak je tady ale osoba, která má takový jako pocit, jako že ji odstekujete tu osobu, že najednou jakoby už vypadává z vašeho života. Jako, jo. Přitom ta osoba jakoby je tak do sebe zahleděná, má tolik práce, že ta osoba vás stejně jako nevnímá, tak já najednou nevidím důvod, proč najednou ta osoba na vás vyjedukuje s tím, že se jí dostatečně nevěnujete, najednou všechno ta osoba tady ta hrotí do nějakých extrémních oblastí, jako jak ho zanedbáváte tu osobu, jak s tou osobou vůbec nekomunikujete, jak tu osobu přehlížíte, jak je ta osoba na všechno sama a vy na všechno sami nejste. Jako ta osoba jako docela je vtipná, ne? Kolik snahy jste měli s touto osobou řešit? Kolik bylo dní, kolik bylo nocí, kdy ta osoba nebyla ani doma, kdy ani ta osoba neměla čas, pomalu vám ani nezavolala a teď najednou na něco bude tahle ta osoba stěžovat, jo? No tak to je docela vtipná.
Jako nevím, o co týhle tý jako osobě jde, jakože najednou jako... Nejenom jako co. Najednou všechno bude jako házet na vás, jako a... Jo, docela jako vtipný, no. No, každopádně já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.